Srdcařky a srdcaři. Toto je podcast o podnikání srdcem. A já vás vítám u extra dílu. Jmenuji se Jana Jánová, jsem rebelská koučka a mou srdeční záležitostí je vnášet do vašeho podnikání radost, lehkost a úspěch. Najdete mne na www.janajanova.cz a teď se nechte inspirovat. Dobrý den, posluchači podcastu Srdeční záležitosti. Já vás vítám u dalšího dílu. Jako obvykle, tady nejsem sama a mám tady jednu skvělou hostku. Dneska si budeme povídat s Aničkou Monstrancí. Anička Monstrance je umělkyně, která tvoří drátované šperky pro ženy, které se nebojí vystoupit z davu. Ahoj, Aničko. Ahoj, Jano, děkuju za pozvání do podcastu. Uh-huh. Hele, Aničko, my jsme si tady povídali předtím, než jsme začali natáčet a mě zajímá hrozně jedna věc. Já se chci zeptat, proč ty se vlastně jmenuješ, nebo tvoje značka se jmenuje Monstrance? Jseš to z toho magického, anebo z toho podnikatelského hlediska? Dobře, tak nejdříve z toho magického. Tak z toho magického. Monstrance je vlastně značka, která skloubí v sobě takovýto tajemno, to monstra, a zároveň i moji osobnost, protože já jsem křestním jménem Anna, takže Anče. A zároveň je v ní vlastně ukryto to, co chci, aby vyjadřovaly moje drátované šperky, které jsou vlastně velmi výrazné. Pokud jste ještě nikdy neviděli, tak já velmi ráda vyrábím draky kolem krku, dračí oči, takový záušnice z krystaly, prostě obrovský, jako velmi, velmi výrazný šperky, který, když si vezmete na sebe, tak vlastně upoutáte tu pozornost. A já jsem hledala vlastně skloubení toho, aby tam bylo moje jméno, aby tam bylo tady to tajemno a zároveň, aby tam bylo ještě jako nějaký příběh. A jestli znáte monstrance, což je liturgický předmět, píše se to ne monsterance, jako já, ale bez e, jo, monstrance, tak to je vlastně liturgický předmět, který se využívá, myslím, že v katolických kostelích na oltáře, do kterého se vlastně dává hostie, tělo Kristovo, které bylo vlastně posvěceno právě na to tělo toho Ježíše Krista, ke kterému potom vzlížíte křesťané, ale i zároveň ho vlastně přijímají. A je to v uvozovkách jako obyčejný chléb a dává se do té monstrance, což je ten liturgický předmět, která je ze zlaté, takový to obrovský slunce na takový nožičky, ano, ano. Z diamanty a vlastně upoutává pozornost, prostě září tady na to, na tu hostii, na to tělo Kristovo. A vychází to z latinského monstrare, co znamená vyzdvihovat nebo poukazovat. A přesně vlastně stejnou funkci mají plnit i moje šperky. Když si ho vlastně žena vezme velkýho draka kolem krku nebo dračí oko a vstoupí do té místnosti, tak vlastně ji pozvedne a vyzdvihne ji z toho davu. Mm-hmm. A z toho podnikatelského hlediska, tak já, když jsem před 3 roky zakládala značku Monstrance, tak já už jsem měla předtím několik let zkušeností s podnikáním, kde jsem se vlastně v tom jako plácela. A věděla jsem, že když chci začít a když začnu od začátku, tak chci opravdu, aby to bylo pořádný. To znamená, já jsem chtěla okamžitě se zaregistrovat všude domény, všechny přezdívky na všech sociálních sítích a zároveň udělat i evropskou ochrannou známku, což mám vlastně. A viděla jsem, že tím pádem to musí být nějaké slovo, které jako ještě neexistuje, jo? Který i já budu vlastně, budu první nositelkou, budu ho propagovat a udělám mu takový jméno, že vlastně bude ve vyhledávačích na prvních místech. Já budu mít všechny zaregistrované domény a všechny přezdívky na sociálních sítích, čili nebudu mít potom problémy, že jako si tady budu tvořit pod značkou, Janino tvořeníčko a potom vlastně zjistím, se omlouvám, a potom vlastně zjistím, že jako takhle pod tímhle jménem už jako tvoří 10 dalších a jedna paní z toho hačkuje, druhá plete ponožky a třetí vlastně jako lepí věci z papíru. A to se mi vlastně jako s tím jménem povedlo a já dokonce shodou okolností dneska jsme dělali nějaký statistiky na Google, protože mi přišla reklama, že bych mohla si koupit jako si koupit první místo ve vyhledávači a slovo Monstrance bylo a teďka nevím, za jaký časový úsek,
ale bylo vyhledáno 10 tisíc až 100 tisíckrát, což jsem jako koukala, jako odkaď tady ty čísla jako chodí. Ale ten Google mě vlastně nabít, že si můžu koupit tu první pozici ve vyhledávačích, ale to já si od něj nemusím kupovat, to já mám, že jo? Protože jsem vlastně jediná díky tomu, že jsem si to slovo takhle vymyslela a takhle ho vlastně propaguju. A je zatím ten příběh. Čili tohle je takový to podnikatelský aspekt z toho, protože já vlastně kromě toho, že vyrábím drátované šperky, tak já vlastně konzultuju rukodělce. To znamená někoho, kdo se rozhodl, že sám se bude živit buď řemeslem, nebo tím, co doma vyrábí. A velmi, velmi často my přijdeme na to, že když už konečně jako to ten člověk chce rozjet a třeba jako si pořídit webovky nebo jako nedej bože e-shop, tak zjistíme, že jako ta stránka je obsazená nebo že ji už někdo jako x let jako používá. Jo, to znamená potom jako celý rebranding jako nějaký zajetý značky, tak to už je daleko složitější, než to vlastně udělat od začátku a úplně pořádně. Tak k tomu se pojí úžasný příběh a pojďme se podívat na ten začátek. A já vám, milí posluchači, posluchačky, prozradím, že zatímco my si tady povídáme, tak Anička nelení a drátuje. A Anička vyrábí šperky zvláštní technikou. Jedná se o drátování a původně vlastně vůbec nesloužilo k výrobě šperku. Aničko, pojď nám o tom povědět něco víc, jak jsi vlastně k drátování přišla. Jak jsem k němu přišla? Já si myslím, že první setkání bylo asi v Domě dětí a mládeže v Chrudimi, kdy jsem vlastně tam chodila na nějaké kroužky, ale to už bylo vlastně opravdu jako dítě a od té doby jako drátuju. Jo, tam včelařským drátem. Ale pokud bych mohla říct něco k té historii toho řemesla, tak drátování vlastně k nám přišlo ze Slovenska, někdy v 17. 18. století chodili vlastně potulní drotáry od domu k domu, od vesnice, z vesnice do vesnice. A vlastně díky tomu, že to drátování byla velmi s rozvojem vlastně industriálním a výrobou drátů, kterou potom vyráběly vlastně mašiny, už se nemuseli jako kovat ručně, tak se vlastně byl tenhle materiál velice dostupný a i vzhledem k tomu, že já můžu si vzít tady klubko drátu a kleštičky a jet vlakem a vlastně si to jako takhle ve vlaku, když mám hodinu z Pardubic do Prahy, tak si můžu drátovat a nepotřebuji k tomu dílnu, nepotřebuji svařování, nepotřebuji žádný kyselinky a tady ty věci, co třeba používají zlatníci. Tak vzhledem k tomu, že tahle technika je velmi nenáročná na takový ten, řekněme, jako vstupní kapitál nebo i vstupní bariéru, co se týká materiálu, tak to byly vlastně drátenice, byly první nomádi, kteří mohli takhle jako cestovat mezi vesnicemi a mezi městy. A vlastně původně spravovali hlavně jako užitný předměty, anebo vlastně je vyráběli potom. To znamená, ty hospodinky si doma už schraňovaly rozbitou tady mísu, prostě na těsto, tady vlastně květináč, tady hrnek a když jako přišel do té vesnice drátník, tak se mu to dalo, on to zdrátoval a hospodinky mohly zas dál vlastně hospodařit. Kromě toho tam byly i užitní předměty různý jako mašlovačky, žběračky, ale i pasti na myši, odkládání jako na takovou ty žehličky, co se ještě dávaly do kamen, věšáčky, prostě všechno, co se jako z toho drátu mohlo umotat. A mohlo se nějakým způsobem jako v té domácnosti využít. Jo? Tenkrát ještě nebyla na každém rohu švédský řetězec a ty věci se ještě jako doma vyráběly. No a když se nad tím teda jako zamyslíme, tak tady v té podobě se tady ta technika toho drátování vlastně už v současné době nevyskytuje. Jo, je to z toho důvodu, že už neschraňujeme doma střepy, sami to asi víte, když se vám rozbije miska nebo hrnek, tak už vlastně to jako nenecháváte, maximálně si to dáte jako na zahrádku a dáte do toho kytku, ale abyste si to jako schraňovali, potom se to lepilo jako chlebem a odrátovalo, čekalo, až přijde dráteník, tak to už se vlastně nedělá. To znamená, pokud by se tady ta technika nějakým způsobem přeměnila do současně jako použitelné podoby, tak by vlastně úplně vymřela. A tohle řemeslo by jako už neměl, nikdo by ho nedělal, protože by tam nebyla ta motivace, ani ne ta finanční motivace, že by to nikdo nekupoval a tím vlastně by to řemeslo úplně jako vymizelo. No a já jsem vlastně, ale to není něco, co by jsem vymyslela, už se vlastně dělá velmi dlouho, umělecké drátování, to znamená dekorací, ale i vlastně takhle šperku. To znamená, já si vemu podobnou techniku,
jakou se dřív vlastně spravovaly tady ty mísy nebo se vyráběly ty předměty, ale vyrobím z toho něco, co je v současné době použitelné, to znamená dekorace nebo právě šperk pro ženu nebo pro hospodyňku. No já si pamatuju, že dráteníka jsem viděla, drátenici jsou vidět tak třeba v nějakých, a teď mě vypadlo to slovo, kde pak v těch dřevěných chaloupkách. Skanzenech, ano, ve skanzenech. Tak ve skanzenech drátenici jsou, ale už to je vlastně i znamením, že řemeslo je na ústupu nebo neexistuje, protože vlastně je z toho takový jako kdyby folklor, že jo? No, už nemá to praktický využití právě. Přesně tak. Uh-huh. Tak jo, tak teďka víme, jakým způsobem si došla k drátování a jak to bylo dál? Jsi začala drátovat kdysi dávno jako dítě, pak se teda povýšila na řemeslo, začala se v tom zdokonalovat. A co bylo dál? No, pak jsem si v 18 udělala živnosták. A přihlásila jsem se na všechny různé jarmarky, kde mě jako 18-letou vzali, protože jsem neměla vůbec žádný jméno a žádný renomé. A já jsem to jako milovala. Hlavně já jsem neměla auto, neměla jsem nikoho, kdo mi s tím jako pomáhá, takže já jsem vždycky jezdila s batuškem nebo s takovou sportovní taškou a maximálně s kempingovým stolečkem a nějakou nástěnkou a stolní lampičkou. A vždycky jsem tam vypadala jako hrozný exot, že tam byly takový ty otrkaní, nechci říkat slovo trhovci, ale jako vystavovatelé, jo, který měli ten profesionální stánek, kdy to všechno nasvícený, přijeli pomalu v karavanu, aby to všechno jako, všechno jako obhospodařili. A já jsem vlastně jako milovala, já miluju to tvoření, miluju to flow na tom. Ale nějakým způsobem mi to jako nestačilo. Za první jsem jako, když už do toho dávám tu energii a ten čas, tak nemám čas na nic jiného, takže jsem věděla, že se tím jako musím živit, jo, nebo že musím vlastně začít produkovat nějakým způsobem, prostě to musím začít monetizovat. A na druhou stranu mě bavilo vystavovat tam ty věci naživo, to ještě nebylo, jako online už byl, ale ne tolik, jo. A teďka chodili kolem vlastně ty, hlavně jako takový třeba ženy, a hlavně třeba jak oni říkali, to je hezký a mně se to líbí a teďka to začalo jako se koukat a zkoušet a to pro mě byla jako obrovská odměna a jako takový ocenění jako vlastní práce, jo, protože do té doby, co jsi jako doma a tvoříš si tady něco, jako že si skládáš jako drátky k sobě, tak je to super, ty máš z toho radost, máš radost z procesu té tvorby. Ale v okamžiku, když ti to jako poprvé někdo naživo fakt pochválí, tak to je jako úplně jiná dimenze ještě do toho všeho. Tomu rozumím, člověk potřebuje slyšet, že se někomu líbí to, co dělá. Mm-hmm. A by tehdy bylo 18 let a jak vlastně vypadalo tvoje drátování tehdy? Protože já vím, co děláš teď, jak vypadají tvoje šperky teď. A skutečně jsou to prostě velmi výrazné, krásné šperky pro výrazné ženy, které se nebojí. A jak to bylo tehdy? Už tehdy měli punc té exotiky a toho, že prostě v tu chvíli, kdy si to ta žena vezme na sebe, tak se stane středem pozornosti? Hele, měli. Já vím, že teďka by se jako očekávala jako nějaká odpověď, že se to vyvinulo a jak jsem se vyvinovala jako osobnostně, tak se vyvinovaly i ty šperky se mnou, to byl super jako story. Ale oni už tenkrát byli takovýhle jako hodně šílený, protože já jsem byla taková jako v pubertě, jako hippísačko punkerka. Jo, a hlavně jsem hodně jako, ale teďka se směješ asi taky, viď? Ty jsi ještě furt jsi rebelská kočka s modrýma vlasama, tak nějak podobně jako taky. A já, jak jsem chtěla mít ty věci originální, tak já jsem si batikovala vlastní oblečení, vyšívala jsem si korálky na sandály, protože každou věc jsem si jako vylepšila.
v úvozovkách. Samozřejmě pro někoho to jako vylepšení vůbec nebylo, ale to je jako věc jiná. No a potom jsem chtěla mít ty výrazný šperky, to znamená taková ta klasika, jako, jak jsem říkala, z těch hájcka, zavírací špendlík v uchu, jo, místo náušnice. No a potom už vlastně byl jenom jako malej kruček, to musí tam dát drát s něčím, jo. A já si pamatuju, že jsem jako vyráběla, a to jsem tu techniku drátování tolik neuměla, jako to technické zpracování nebylo jako dokonalý, ale ty nápady tam jako vždycky byly. Udělala jsem třeba takový jako obrovský růžový achát, to si pamatuju do teďka, a potom hada, který se vynul takhle jako podélně toho ucha, takhle tady dole byl zavěšený. A to jsem udělala třeba, nevím, jako v 14, v 15 takovejhle šperk. A ty draky. Vím, že jsem fakt ty draky dělala už od nepaměti, od malička prostě. Od té doby, co s tím drátem dělám, tak vlastně jsem začala formovat ty dračí těla a tak dále. Ty dračí oči se k tomu přidaly až teďka za poslední 3 roky toho podnikání, protože tam už je ta technika toho malování na sklo, kdy vlastně ty skla z kabošony jsou vlastně taky úplně ručně zpracovaný, ručně malovaný. A to jsem tenkrát ještě neuměla. Ale takový jako různí dráčci, kteří vypadali jako ještěrky, to jako ještě vůbec nemělo jako nějakou anatomii, ale už v tom byla taková ta alternativa. Jo. Super. Mě teďka jakoby napadlo, jak ty ses vlastně dostala od hippísačky, punkerky, k tomu dračímu stanu na tom festiáku. Tak to všechno jako souvisí, ne? Já jenom řeknu pro posluchače, já jsem v roce, a teďka to bylo 2018, asi jo, 2018, vystavovala v největším metalovém festivalu světa, který se říká Wacken Open Air, možná to někdo znáte, je blízko Hamburku. A tam jsem vlastně vystupovala, najdete... Můžete vlastně dát do skupiny potom k podcastu fotku, jo, že to tam můžeme k tomu dát jako takový vizuální dokreslení. A to jsem se vlastně spojila s jedním kovářem, který udělal takového 5metrového obrovského draka, jako dračí stan. A tam jsme vlastně spolu jeli a to bylo taky jako tak, taky všechno alternativa. Tam jsem pobíhala v černém korzetu, s drakem kolem krku, to je jako všechno takový, to jsou ty alternativní světy a to jsou ty odvážní ženy. Jo, to je jako hippísačka a tady to a punk a metal a BDSM, jo, všechny tady ty směry, to se myslím, že jako... Jo, je to tak, tam je akorát mají ty směry jako výrazně odlišné jako smýšlení. Ano, a, to ano. Musím teda říct, že mě to tak jako evokovalo, já jsem kdysi byla na jedné výstavě, která se jmenovala 90. letama, a ta výstava byla v Brně, jmenovala se Kmeny. A právě, že se mluvilo o těch kmenech, jako o těch různých subkulturách, jo, právě anarchisté a pankáči, předtím to ještě taky byly, jako třeba nějací, jako hodně se jezdilo na skateu, pak to samozřejmě byly i jako metalisti, no a každá ta subkultura vlastně má takové nějaké různé svoje znaky a má taky... nějakou svoji filozofii a proto jsem se ptala zrovna na tohle. Ano, jsou to všechno alternativy a docela se jako usmívám, protože jsem se tak jako zúčastnila všeho možného. Aha, chceš nám o tom říct víc? Ale jsem byla se svým mužem asi no, těsně před tím, než jsme počali Zoru, jsem byla na svém jakoby prvním metalovém koncertu, což bylo v Brně, Fonu. A šla jsem tam s obrovskou zvědavostí, potkala jsem tam spoustu přátel, o kterých bych vůbec neřekla, že tam budou, ale protože hráli takový jako nějaký velký legendy, jako opravdu šílení Švédové a potom taková jako jedna velká česká legenda, tak se tam fakt sešlo spoustu lidí, kteří třeba ani jako nejsou nějaký ultra ortodoxní vyznavači metalu. A
Taky jsem prostě byla na různých jako hippiesáckých festivalech a i v zahraničí, takže proto jsem o tom mluvila. No ale pojďme se vrátit asi zpátky k tomu podnikání. Můžu ti k tomu něco ještě dodat? Jo, můžu, moc ráda. Protože ty jsi vlastně říkala, že každá ta subkultura nebo ten směr má vlastně jinou filozofii, to je naprosto pravda. Ale ta věc, co je vlastně spojuje, jo, ten leitmotiv, je to, že nějakým způsobem se snaží vybočit. Mm-hmm. Že nějakým způsobem se jako upoutávají pozornost a většinou je to i vlastně tím zevnějškem, jo, že vlastně to je hippiesák, to je punker, to je metalista, nějakým způsobem jako se oblíkne nebo jako vyzařuje. A to vlastně jsou moji ideální klienti, protože já pro ně vyrobím ten šperk, kromě toho, že vlastně mám nějakou jako stálou nabídku na e-shopu, monstrance.cz, to si můžu říct, že jo? Samozřejmě, já bych se na to stejně zeptala. Tak jako je product placement. Tak vlastně vyrábím šperky na přání, to znamená, ke mně vlastně přijde žena nebo i klidně muž, který chce vlastně dárek a řekne, moje žena miluje tohle a tohle, nebo tady je fotka těch šatů, vyrobte jí k tomu něco. Jo, a to je vlastně jako něco, co mě velmi, velmi baví, nacítit se na toho člověka, jo, a potom už je skoro jako jedno, jestli vyznává směr punk, když už to musíme škatulkovat, nebo směr metal. Klidně v obou směrech můžou figurovat draci, jo, a já vlastně vyrobím nějaký jako velmi výrazný šperk a to je vlastně to, co spojuje všechny tady ty subkultury. Mm-hmm. Super, děkuju. Takže máme už to aj spojené a pojďme se teda mrknout zase trošku do toho podnikání. A ty jsi kromě toho, že jsi že vyrábíš ty šperky, že prodáváš, že máš svoji značku, tak vlastně vedeš i jiné ženy k tomu, aby vyráběly šperky. Máš, já nevím ani vlastně, co všechno máš. Teďka nedávno jsem zaregistrovala, že máš nějaký produkt, nebo v podstatě mastermind na velmi dlouhou dobu, ještě s někým, že... Jo, to je vlastně program s Šárkou Rojou, mm-hmm. Vlastně podporujeme tříměsíční, to vlastně startoval dneska jsem ještě měla několik konzultací vlastně s našimi klientkami, takže já jdu vlastně rovnou plynule do podcastu k tobě. Tak možná jsem taková vymluvená. Každopádně ano, ale to je jako v rámci toho, dobře řekněme, jako mastermindu podporu těch rukodělců. Jo, protože já kromě toho, že vlastně jsem podnikám už hodně moc let, úplně od těch 18, a za ty 3 roky tý monstrance jako fakt naplno a naplno se tomu věnuju každý den vlastně něco pro tu monstranci udělám. A účastnila jsem se spoustu vlastně jako různých kurzů, mám toho spoustu načtený, ale kromě toho jsem vlastně ještě během toho dokončila studiu bakaláře umění vlastně v oboru umění, hudba a média. To znamená, že já vlastně mám tady ten obor vystudovaný a i v rámci té školy jsme se vlastně jako učili spoustu věcí, různě jako praktika třeba v galerii ve Frankfurtu, jak to funguje, jak funguje vlastně marketing, média a tak dále. To znamená, já si myslím, že kromě toho, že tam mám fakt to srdce, tu srdeční záležitost, tak si myslím, že to dokážu velmi dobře jako i biznisově uchopit. Nejenom tu intuicí, ale i tím vzděláním, i těma zkušenostma. Vzhledem k tomu v uvozovkách, kolik mi jako je, že spousta lidí se diví, jakože v uvozovkách tak málo mě bude letos, kolik? 28 asi? 27. 28 mi bude letos. Tak myslím si, že mám fakt jako ta léta tý praxe, že vlastně kromě toho studia a těch různých jako coachingových, ať už programů, kursů, setkání a vlastně ne v Česku, protože já jsem do Česka jako přišla až třeba řekněme jako po 2-3 letech toho podnikání, protože musím říct, já jsem teďka studovala a žila v Německu, odkud vlastně je můj partner, takže si myslím, že ten hlavní základ mám tady odsud a teďka jako pomalinku vzhledem k rebelkám objevuju ty české vody a v rebelkách teďka myslím si, že to bude 1 rok, co tam jsem. To znamená, že jsem neskočila úplně od začátku k vám, že jsem vás jako objevila. My začínali stejně, Anička. Začínali jsme stejně? Mm. A jak dlouho funguje skupina?
Skupina funguje podle mě víc jak 2 roky, třeba možná 3 roky, ale já jsem začínala 21 před rokem. A předtím tak jsme nastoupili stejně asi. No vidíš, tak to já tady si myslím, jak krátce tam jsem a přitom ne. Ne, tak to vlastně to, co se teďka říkala o tom programu, tak jsem chtěla vlastně objasnit, že dělám kromě toho drátování vlastně podporu těch rukodělců, že jsem jako začínala radit v různých jako skupinkách takhle a zjistila jsem, že jako spousta věcí, které pro mě jsou jako samozřejmé, tak pro ty rukodělce většinou nejsou, protože oni mají vlastně nějaký ten blok z těch technikálí, z těch sociálních sítí a tak. A to zase jsou vody, které si myslím, že já se v tom cítím dobře a že jim tam můžu něco předat. A to je super, ale ty máš vlastně i svůj klub, že? Co to vlastně znamená? Pověz nám o tom něco víc, jako jaký to vlastně máš klub, kolik tam máš lidí a co tam děláte? Klub drátování, myslíš teďka? Mm-hmm. Takže já mám neplacenou facebookovou skupinu, která se jmenuje Magické drátování z Monstrance. Tam je nějakých 1600 lidí. Mm-hmm. A je to největší aktivní skupina dráteníků v Česku a na Slovensku. A máme opravdu obrovský jako reakce. Myslím si, že kolem 40 000 jako reakcí měsíčně, což jsou jako obrovský počty, vzhledem k tomu, mm-hmm. že když sám někdo třeba dá svůj výrobek, tak ta komunita je tak skvělá, že to všichni lajkují a komentují a chválejí a motivují. A to se opravdu jako tak často nevidí. A zvlášť jako je tady i v té rukodělné oblasti, takže já si myslím, že tam je jako velmi, velmi skvělá atmosféra. Tam vlastně jsou všechny různé příspěvky a návody zdarma. A potom mám pro lidi, kteří chtějí moji individuální péči, tak mám klub drátování, k kterému vlastně patří uzavřená facebooková skupina. A myslím, že tam mám teďka 118 lidí prostě přes 100. A to už je vlastně placený klub. Každý měsíc se musí platit nějaký poplatek, který je, každý měsíc je to jiný, protože se vždycky zvedá o 50 korun, vzhledem k tomu, jak roste vlastně ta knihovna nápadu. Ve výsledku je to ale míň, než vlastně stojí jeden můj živý kurz drátování na odpoledne. Jo, a vlastně přijdete, vyrobíte si odpoledne, jdete tomu a máte hotovo, ale tady ten klub funguje na tý měsíční bázi, to znamená celý měsíc máte ode mě podporu. Teďka téma na měsíc duben, já nevím, kdy to budeš vysílat, ale v dubnu je takováhle drátovaná sovička. Zrovna včera jsme vysílali a děláme vlastně kousek po kousku společně přes stream, já to ukazuju. Drátenice se na mě koukají a vlastně vyrábíme takovýhle jako drátovaný šperky, trošku složitější. Dělali jsme sošku andílka, dělali jsme dračí hlavu, dělali jsme páva, dělali jsme lapač snů a pírka. Jo, takový jako trošku složitější návody a vlastně celý měsíc jsou k tomu buď drobný dovysvětlivky, šablony nebo návody a potom ty dva hlavní streamy s tím, že vlastně na konci měsíce má každý takhle hotovej složitější projekt, na který by si třeba ještě jako sám netroufl. To je úžasný. Posluchači teďka nemůžu vidět to, co si mě ukazovala, ale oni se díky tomu můžou taky jako kouknout na tvůj web a konec konců, pokud o drátování mají zájem, tak se můžou vlastně dostat do tvé skupiny bezplatné a třeba se aj dostat do toho klubu, když budou mít ještě větší zájem. Určitě moc ráda vás tam uvidím, přidejte se, Magické drátování s Monstrance. Super. A hele, my jsme spolu jednou měli taky jeden takový jako pracovní rozhovor a z toho vyplynulo, já vůbec nebudu jako vykládat, co jsme si povídali, ale z toho vyplynulo, že ty máš jako ještě daleko větší ambice. Co kdyby si popovídala, co bys chtěla dál s Monstrancí? Hele, nevyplynulo z toho, že já právě ty ambice nemám. Já myslím, že jsem ti celou dobu tvrdila, jako kde se vidím za 3 roky, kde se vidím za 10 let, že jsem v tom malinkém domečku kolem sebe vlastně psi, kočky, děti, jo, amanty. To jsi mě vykládala, ale zároveň jsme mluvili. Já vím, kam to jsou jako moje ambice.
Já to řeknu, já vím, kam mě vedeš přesně. No, každopádně, když jsem furt Janě jako vypravovala, že chci mít ten svůj klid, tvořit si, drátovat si v klíku, tu zahrádku, ten domeček. Říká, no ale jako co by to bylo, jo, jako ta monstrance za 5-10 let, tak, takže položila tady tu koučovací otázku. A já jsem jí řekla, že jsem vidím v New Yorku, v MoMA, což je Museum of Modern Arts, kde vlastně dělám buď nějakou jako živou live show, anebo tam vlastně jako visí můj drátovaný šperk nebo obraz. Takže tady to byl jako výsledek potom, kde bych jako mohla být. Každopádně ty ambice jí do cizny tam samozřejmě jsou a já si myslím, že dejte mi rok, maximálně dva. Jak by pravil vlastně klasik, tak si myslím, že vlastně úplně se stejným konceptem můžu jít do zahraničí a vyučovat to v angličtině. Hmm. A kromě toho jsme si taky povídali o tom, jako kdo je vlastně ta tvoje top klientka. Hmm. Což jako bylo taky jako hodně zajímavé, protože v tuto chvíli se pohybujeme neustále v tom, že mluvíme o alternativách, ale výrazné šperky mohou nosit i výrazné ženy, které třeba nejsou až tak alternativní, které jako, to jsou totiž takové škatulky. Jsou to škatulky právě. No, škatulky, právě. To mě to hrozně omezuje. Ano, ano. Že proč by jako můžou, nemusí být alternativní, nemusíme se tady bavit o tom, co je, co není alternativní, ale vlastně, kdo by jako mohl nosit jako tvůj šperk? Jaká ta žena musí být bez škatulek? Musí být jako sebevědomá, nemůže se bát vystoupit právě z toho davu, což vlastně si říkala krásně na začátku, když se mě představovala, protože ty šperky opravdu jako poutají pozornost. Je to jako skvělý icebreaker pro rozhovory, jo, to znamená jako já, co to máš na krku, nebo co to máte na krku, že jo, a hned jako je téma prostě jako k rozhovoru. Samozřejmě to nemusí být subkulturní, jsme se trošku jako do toho zamotali. Každopádně u mě samozřejmě nakupují nebo si nechávají dělat šperky i řekněme jako v úzovkách velmi jako civilní povolání. To znamená ke společenským šatům, ale i prostě třeba jsem teďka dělala krásného motýlka jako broš, jo, přímo jako slapy sem lazuli, opravdu jako na přání a nemusí to být, pardon, přímo alternativa. Každopádně ta žena opravdu jako musí být sebevědomá, nemůže se bát poutat na sebe pozornost a zároveň si musí být i jistá tak trošku tím jako co chce a hlavně musí chtít originalitu, protože ví, že ona sama si to zaslouží. Jo, protože ten šperk, který já jí vlastně vyrobím přímo na míru, tak ho nevyrobím dvakrát a budu ho mít jenom ona jediná na celém světě a ještě s tím, že já vlastně se na ní nacítím a vyrobím to přímo pro ní. Takže zároveň kromě toho hotového výrobku je tam i tahle ta přidaná hodnota i té služby a toho opečovávání. Mhm. Super, já jsem si ještě to trošičku jako kdyby spojila s tím, že ty určitě, nebo vnímám tě jako, že razíš takový ten směr, že to má jakoby opravdu hodnotu, že jako ty na tom strávíš, jako pečuješ o to, strávíš na tom hodně hodin, vymýšlíš to a tím pádem to musí být i dobře zaplacené. Ano. A potom ten šperk taky stojí třeba jako relativně dost peněz a i ta žena, která si ho koupí, vlastně do sebe musí chtít investovat ty peníze. No, ano, ano, tohle taky skvělý aspekt. S tím se vlastně váže spousta věcí, které mi teďka napadá. Já doufám, že všechny nezapomenu. Za prvý tím, že zákazník si vlastně toho zboží velmi váží, tak já si myslím, že neskončí vlastně někde jako v šuplíku zamotaný, jo, prostě jako mezi ostatníma, ale že opravdu bude mít to své honosné místo a že vlastně s tou mojí práci, s tou mojí energií se i nadále bude vlastně zacházet s úctou. Tak to je jeden aspekt. Druhý aspekt, podnikatelský,
je vlastně, že díky těm vyšším cenám mě vlastně jako ubylo v uvozovkách jako problémových zákazníků. Protože neřeším vůbec jako žádný reklamace nebo někdo, že by se jako na něco stěžoval nebo stěžoval, že už čeká 3 měsíce na šperk, který stojí jako 5-10 tisíc, to je prostě jako normální, protože tam ta péče je, kdyby stál 200-300, tak mě vlastně po 3 měsících jako asi někde zabombarduje prostě zprávama. Takže já od té doby, co mám vlastně řekněme jako vyšší ceny s tím, že jsem si řekla, že jako nebudu chrlit prostě ty věci jako v té masové výrobě, tak vlastně mám jenom prostě ty svoje dream zákazníky, který opravdu to jako akceptuju, protože ti, kteří moje ceny a moje tempo práce a moje tempo pozornosti a energie neakceptují, tak ty vlastně si u mě ani neobjednávají. A ten další aspekt je i samozřejmě jako, řekněme, jako ekologie. Jo? Já nepotřebuju proto, abych vydělala určitý obnos peněz, vyrábět prostě jako ketlovací náušnice za 39 korun a udělat jich prostě jako 1000 kusů, jo? Abych se dostala na nějakou částku. Ale stačí mě prostě udělat těch šperků v 1, 2 nebo x, jo? Teďka nechci dávat nějaký konkrétní čísla, když jsem předtím dala, takže... Nechci se do toho takhle zamotávat, ale myslím si, že všichni posluchači vědí, co tím myslím. Jo, že díky té pozornosti, díky tomu, že potom ti zákazníci nejdou po tom konzumu, hlavně mít hodně a mít prostě úplně všechny barvy a potom se mi to tady válí, tak mít jedny jediný krásný náušnice, které byly třeba jenom pro mě vyrobeny, nebo jsou tady za tím účelem, nebo si je koupím jako kotvu, odměnu za, nevím, maturitu, složení zkoušky a jsou to jako ti třeba dráčci, co mě jako ochraňují, na který se jako myslím, věřím v ně, jo, takže je tam najednou jako úplně jiný aspekt a i potom to nošení potom, i ta žena vlastně si myslím, že se cítí jako daleko víc honorovaně, když je vlastně tady v tom ta hodnota. Mm-hmm. A ono to v tom biznesu tak je, když jsem prodávala svoje koučovací hodiny kdysi dávno, když jsem ještě studovala coaching, třeba z začátku 200-500 korun za hodinu, tak v ní chodili úplně jiní klienti, než když ty hodiny jsou dražší a je vidět, že se to takhle prostě spojuje a i s tím šperkem a s tvojí prací. A pojďme si vlastně té naší práce vážit, té naší energie, protože každá ta hodina je vlastně jakoby cena, že to je na našeho života, že jo? Ano. A tuhle energii dáváme prostě do té práce. Přesně tak. Děkuju moc, Aničko. Klidně teďka, pokud chceš ještě říct něco o sobě, ve smyslu udělat si to promo okénko, tak máš prostor. Já už jsem toho product placementu využila během rozhovoru, takže děkuju moc za prostor. Já bych možná mohla říct, že mám vlastně jako 3 cílové skupiny, já nevím, vy posluchači zrovna, do které jako patří, tak když už jsme u těch škatulek, tak jedna z těch skupin jsou vlastně moje zákaznice milé, které se nechají udělat šperk u mě na míru, nebo si vyberou nějaký šperk u mě na e-shopu a vlastně ho nosí s hrdostí, nebo si ho koupí jako kotvu, nebo ho koupí jako dárek. Další kategorie, se kterou já velmi, velmi ráda tvořím, tak to jsou moji dráteníci. Pokud jste trošku tvořivá a kreativní duše, tak se přidejte do mojí skupiny Magické drátování s Monstrance. Je tam spoustu návodů na drátování. Poradíme vám, kde vlastně koupíte základní vybavení, vlastně potřebujete jenom kleštičky a drát, případně kámen nebo korálek, jo, není to vůbec jako žádná bariéra velká vstupu, nebo to vlastně doma najdete, nebo stáhnete někde jako bužírku z nějakých elektrických kabelů, co se vám třeba doma válí úplně v pohodě, jo, nebo starý cívky třeba z televizoru, jo, taky úplně v klidu, tam je spousta jako drátu, to znamená, nepotřebujete jako investovat, pokud si nejste jistý, že u toho vydržíte a vlastně pro vás mám potom i nastavbové produkty, jako různý, mám krásný videokurs drátované šperky, mám e-book, jak začít drátovat šperky, mám klub drátování, pořádám různé online, ale i živé akce, živé setkání, živé kurzy, vlastně všechno se dozvíte u mě na Facebooku monstrance.cz.
A třetí kategorie, se kterou já se taky zabývám a je to moje srdcová, tak to jsou přímo rukodělci. Ať už vlastně vyrábíte cokoliv rukama, pletete něco, nebo stříháte z papíru, nebo děláte enkaustiku, nebo vlastně cokoliv, keramiku, jo, cokoliv, tak se můžete přidat do facebookové skupiny Rukodělci, kterou vedeme právě s Šárkou Rojou a tam se navzájem podporujeme a dáváme si tipy a občas právě dáme do světa nějaký mentoringový program nebo vlastně naše konzultace. Takže tohle byly takové tři oblasti, ve kterých já působím a ve kterých je mě dobře. Takže pozvánka. Super. Teď mi ještě došlo jedna z věcí, proč my vlastně zrovna dneska natáčíme ten podcast. My jsme se teď sešli ještě v jednom skvělém, vlastně v jednom skvělém světě a je to svět. Ano. Tam si udělala vlastně taky takový jakoby vstupní kurz a já jsem ho ještě, i když jsem uvnitř, takže se na to podívat můžu, ale ještě jsem ho neviděla. O čem ten kurz je? Je to vlastně jenom minikurs, jo, je to cenotvorba. Cenotvorba rukodělných výrobků, je to opravdu jako úplný jako základ. Já si myslím, že když to bude vidět, když to uvidí nějaký jako profík, kdo se tím opravdu zabývá, tak se z toho moc neodnese, ale pokud jste opravdu začátečníci a nevíte vůbec, jak si nacenit svoje rukodělné výrobky, jak si spočítat svoji hodinovku, anebo jak si vlastně nějaké ceny účtovat, tak tenhle ten minikurs je právě pro vás, jsou to tři krátká videa. A vlastně v každém na konci odkazuju, že pokud to chcete vlastně probrat dopodrobna přímo na vašem příkladu, takže vlastně nabízím ty individuální konzultace, protože ono těžko se jako ta cenotvorba, jo, máš prostě jako hodnotovou nebo podle hodinovky nebo podle konkurence a tak dále a těžko se to jako říká takhle obecně, což vlastně jako představuju v tom kurzu, ale potom, když pro mě třeba přijde maminka s dětma, která má jako 2 hodiny času na práci denně, když děti usnou a potřebuje, nebo třeba nepotřebuje měsíčně vydělat, protože vlastně je na mateřský a je to jenom jako takový bonus, tak jí tu hodinovku nebo ty ceny vlastně budu počítat jinak, než když ke mně přijde někdo a řekne, hele, já potřebuji měsíčně tolik a tolik peněz a potřebuji fakt ten biznis nastartovat a mám denně 8 hodin na práci. Tak se vlastně s tou cenotvorbou pracuje úplně jinak a je to u každého individuální. Takže takhle. Super, díky. Hele, máš jedinečnou možnost vyřknout nějakou svoji extra myšlenku do světa. Super, to nás poslouchají, prostě řekni jim to. Ale já asi řeknu, fake it till you do it. Tak, děkuju. Tohle byla Anička. Yeah, till you make it, je to chodit, ne do it, fake it till you make it. Tak, dobře. Tohle byla Anička, Anička Monstrance. Já jsem se moc bavila u tohohle podcastu a věřím tomu, že se s námi baví i posluchači podcastu Srdeční záležitosti, protože když se o podcastu směju, tak je to nejlepší. Jo, tak to jsem ráda. A dneska jsme se fakt zasmáli. Díky Aničko a těším se na další setkávání, ať už teda v podcastu, nebo na Facebooku, v onlineu a třeba někdy i v offlineu. Měj se krásně. Taky moc děkuju za pozvání a děkuju za poslech a mějte se taky všichni krásně. Ahoj. A já se loučím s vámi, posluchači podcastu Srdeční záležitosti. Těším se na další epizodu, mějte se krásně, poslouchejte náš podcast, propagujte náš podcast a zase někdy příště.